Čau lidi, vítám tě u nových News from the Streets, moje jméno je Forgen, tohle je... Ty nejsi Humr? Tegnosis, Tegnosis. A my pro vás máme 500. první díl News from the Streets. Taky pro vás, protože aby to bylo něčím zajímavý, tak mám speciální obrázek, který se tady za náma teďka promítá. Nebudeme ho ukazovat tady kolegovi. Tak si to uložte a komentujte něco pozitivního k téhle fotce do komentáře. Jdeme na to. Rodinka youtuberů Evžen a Slasí si dovolili sparodovat novej track o Kanyeho Westa a Lil Pumpa. Cože? Co si to jako dovolujete? A ne, tady nejsme v komentářích pod refresherem. Nám se to líbí, je to takový ten trefnej cringe, který nám prostě tak jako pasuje do toho a ceníme, ceníme. David, jak David, já mám většího, jak David. Nové album Brockhampton získává strašně moc pozitivních ohlasů a náš oblíbený kritik Anthony mu dal 7, což je dost příjemný a ty se můžeš kouknout na celou recenzi. What the group is going to be delivering as they kind of go through these changes. And those are pretty much my thoughts on the record. I'm feeling a... T.I. v tomhle videu dostal menší kvíz o trapové hudbě, jak to dopadlo a jestli teda je on právoplatný dědic trapu. Se dozvíte v tomhle videu. Čistý trap. Good mob. Okay. What was Young Jeezy's original rap name? Naše modlitby byly vyslyšeny a refresher nám přináší rozhovor s Ales. Položil, jako keby, že můžu se snažit urobiť úplně maximum a prostě to nestačí. Já jsem napísala teraz v průběhu týdne 3 nové skladby. Něco si do kaviárně. Pokud ještě neznáte hru Def Jam Fight for New York, tak tohle video vám to krásně popíše a vlastně celkově, proč se tato hra stala takovou nejlepší hrou pro hiphopovou kulturu. Fight for New York's character roster was also enhanced, thanks to appearances from Busta Rhymes, Fat Joe, Ice-T, Exhibit, David Banner, Flava Flav. Jeden z nejzajímavějších streetwearových projektů současnosti je Chinatown a my se teďka můžeme podívat na video High Snobojety. What's going on guys, Mike Sherman here with Chinatown Market and we are at 6Ounce Studio. I'm gonna give you guys a little tour. Vladko přidáš nový content na YouTube. Tentokrát rozbalil nějaký random Nike a toto je budoucnost YouTube. SK is a big CrossFit shop here in Slovakia, where I live. And here you can see two big boxes. Shrem Life v nové epizodě komplexu Sneaker Shopy. Shrem Life! Shrem Life! Shrem Life! One thing I really respect about you guys, I read that you guys hustled candy growing up. Yeah. What were you doing with that money that you were saving up? All into trying music? Trying to live. Yeah. Někde mají Poláky plápoláky. V táboře jsem myslel, že mají táboráky. A oni tam mají klub Kotnov, který byl vyprodaný, protože tam měl PTK svůj show od Chebu až po Ostravu. V pátek má Frýdek Místek a v sobotu je Žďár nad Sázavou. Možná se tam v pátek otočím, uvidíme. Každopádně buďte tam a nebudete litovat, protože všechny ty show jsou lit. Už zítra se můžeme těšit na první epizodu z nové série South Parku a podle nového traileru můžeme vidět, že to bude klasický starý hardcore drsnej South Park. It's cool today. Oh, the school shooting? Yes, the school shooting. Oh yeah, some kid shot up the school. Who shot up the school? Was it you? Film Bumblebee nám ukazuje, co bylo před Transformers 1. No, úplně bych v tom nehledal žádný hluboký příběh, no každopádně tam určitě jsou pěkný baby, pěkný auta, americký úsměvy, spousta speciálních efektů a střihů, tak uvidíme, jestli to bude dobrý. They're calling an army. I've seen firsthand, these things really are. White Walker Kush. White Walker Kush. Hugo Talks s novým videoklipem na track White Walker Kush, který dělá náš fella Max Mraz z VSP. Ego nám konečně posílá novej klip k věci
kterou už všichni známe. Flexi Makogot! Objevuje se tam i Mr. Lentilka a je to mega epický, no každopádně objevuje se pouze za kamerou a čiže před kamerou. Já nevím vlastně, jak to je, jsem teďka za kamerou nebo před kamerou? No, chtělo by to, aby byl spíš za Mikem. Na Fakdem se můžeš podívat na nový vlog ze 6ix9ine Tour. Můžeš tam slyšet třeba nevydaný track s francouzským rapperem s Lacryomem. Check it. Majo nemá čas čekat a všechno to chce hned. A já je rebel taky. Majo, dělej more, dej mi to hned. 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 Dej peníze teď. Díky, že jsi dokoukal 501. díl nových News from the Streets. Nezapomeň, že u nás na Instagramu právě teď probíhá soutěž o 2x2 lístky na Pilsího křest, který bude už velice brzo v pražském Rock Caféčku. Yeah. Bude to 5. října, by the way. 5.10. Pilsí Rock Café křest. Ty vole, tak to sdílej, komentuj, lajkuj a choď na náš Instagram a odebírej i naše profily a všechno možně, jdem do piči. Yeah.